Kyjevě vrcholili v Hradci Králové pokusem o vraždu. Senior upozornil svého souseda na to, že je příliš hlučný, a ten ho podle kriminalistů v zápětí napadl. Podrobnosti má reportér Petr Brzek. Stalo se to v hradecké části Věkoše. Policejní hlídka vyjížděla ke zraněnému 70-letému seniorovi, kterého našla ležet v jeho bytě. Jeho zdravotní stav byl velmi vážný. V sousedním bytě pak policisté nalezli 35-letého muže a od začátku podezírali z napadení seniora. Zadržený byl silně opilý a nadýchal přes 3 promile alkoholu. Na začátku byla stížnost staršího muže na hluk, který se měl linout z vedlejšího bytu. Jeho obyvatel ale nechtěl nic slyšet. Sousedovi rozkopl dveře a údajně ho fyzicky napadl. Vyšetřovatel se obával, že by podezřelý mohl být znovu nebezpečný nebo by se mohl i skrývat, takže pro něj navrhoval vazbu a soudce se s názorem v zápětí ztotožnil. Z výpisu rejstříku trestů policisté zjistili, že muž byl už před 3 lety odsouzený za podobný trestný čin a stále byl navíc podmínce. K napadení seniora došlo v polovině února, ale až nyní kriminalisté případ mohli uzavřít a může obvinit. Čekali totiž na znalecký posudek soudního lékaře. V něm stojí, že zranění staršího muže byla natolik vážná, že podle policie se nakonec jedná o pokus o vraždu. Obviněnému tak hrozí 18 let vězení.